Dar. Mluvil jsem o tom, že budu upgradeovat nějak zvuk, takže už je to tady, pořídil jsem si tento mikrofony. Který je originálně teda na iPhone, ale funguje i na Androidu. Už jsem si to otestoval, že funguje a má i docela dobrý zvuk. A uvidíme, jak to bude fungovat v autě, no. Takže, zdar. Dneska jsem nějaký utahaný, uvidíme, co z toho bude. Zkouším ten nový mikrofon, jak to bere za jízdy. Když jsem ho zkoušel při stání, tak to při tom, když jsem stál, tak to bralo podobně, jo, protože on řeší spíš nějaký ozvěny ve větších místnostech, ale v tom autě je ta akustika docela soudržná, taková kompaktní a takový vliv to zase nemá, no. Tak uvidíme, jako píchnutého tam mít můžu, ale uvidíme, jaká to bere změna. Dar, tady Staroida. Zase z auta, točím si další video. Dneska jsem takový nějaký utahaný z té práce, protože jsem asi i docela pracoval dneska. Ale říkal jsem si, že tohle je dobrý čas na ty videa, takže jsem nějaký prdnu a mám i docela téma, který mě dneska úplně probleskl hlavou. Já už mám seznam témat připravený, o čem bych chtěl třeba v budoucnu mluvit, kdyby jestli se k ním vůbec dostanu. Ale tohle mě tak pěkně propliklo, jo. Týká se to trošičku politiky, ale není to o tom, no, to jste si přečetli v titulku stejně. Ale začnu trochu bokem, když už jsem zmínil tu politiku. Dneska jsem ani stihl sledovat zprávy ohledně Zemanovy cesty k nám do Dox a tak. Ale přečetl jsem si pak jakoby na aktuálně prostě sjetinu online přenosu textového. A byla tam zajímavá zpráva z rána, že deník Právo napsal, že ČSSD a KDU, že už přestávají být trpělivý, ano, a že už se zvažuje varianta menšinové vlády ČSSD a KDU ČSL. No a kdo tohle neříkal? Nebo kdo tohle říkal? No přece já, že jo, jsem typoval, že takhle to nakonec může skončit. Co jsem to myslel s ohledem na tu demisi Sobotky a jeho vlády. Ale kdyby to šlo takhle, to bych se pak plácal takhle po rameni. Ale byla tam dobrá poznámka, že tohle asi neprojde přes Zemana, protože ten prostě tam toho Babiše si podržet chce a nechce. Teda chce a nechce. Chce, ale tvrdí, že ne, že mocenský pakt s ním je mýtus. Tak, to by stočilo k tomu úvodu a to, co se týká politiky. Včera bylo super zajímavý, taky byly všechny ty online přenosy, bylo ta jednání v Liberci a tak. Tak bylo super, že včera zároveň probíhal ten den, kdy se prodávali nebo dávali taková ta charita, ty žlutý kytičky, já nevím, zapadé, to je asi boj proti rakovině nebo něco takového. A teď bylo super sledovat, jak to mají všichni ty ministři, ještě si to ten Herman, což tak sem dám video. Herman si to kupoval přímo při tom, když jel na jednání vlády, tak tam naběhl na něj týpek a prodal mu to, je to dobře natočený, jo. No a já jsem chtěl jakoby nějak natočit jakoby nějaký názor můj na tyhle ty stužky a obecně tyhle ty charity, jo. Protože jako když jsem sluníčkář a jakoby mám náklonost ke každému člověku, tak prostě tyhle ty charity a tenhle způsob jakoby přispívání neprovozuju a nějakým způsobem mě to i jako štve. Srovnám si kamerku. Tak. Jo, jde o to, že tyhle charity a tyhle přispívání, že to je prostě takový fígl, jo. Je to takový trik, citový vydírání, jak to z těch lidí ty peníze vytáhnout. Jo, já vůbec nepopírám, že to je prostě bohulibá činnost, že ty peníze se ve velké většině fakt dostanou tam, kam je zřejmě potřeba, někomu to pomůže. Jo, a díky bohu za ty neziskovky a za ty organizace, které to takhle jakoby organizujou. Ale na té jakoby psychologické úrovni toho jednotlivce, tak mě to prostě jakoby mě to nesedí a konkrétně s těma stužkama mě to vadí jakoby nejvíc, protože vyloženě to je fakt takový jakoby prazvláštní citový vydírání, že jakoby ty si to koupíš a nebo takhle, ne ty si to koupíš, ale nejdřív potkáš někoho, kdo má tu stužku, že jo, a hnedka si říká, aha, tak on je ten stužku jeden, protože už to má tradici a teď to má další člověk další a třeba nějaký tvůj známý, že jo, tak si připadáš pak blbý, že ty ji nemáš, ona je dost vděčnící, tak hnedka lepí a oni si to své ego. A ty si říkáš, tyhle, tak já si to musím koupit asi taky. A pak někoho potkáš, jo, a on to po tobě chce, tak si řekneš, no jo, tak si to koupím teda, no. A ještě, jestli je to za pajdu,
tak dáš do toho pajdu, jo, jinde bys přespěl třeba míň, ale tady jakoby to je nějaký ten hmotný předměl, takže jo, pade, ne to, to můžeš jakoby dát stranou asi, jo, ne, když nejsi úplně vyložený škudle, jo. Jo, ale prostě fakt to nemám rád, jo, jakýkoliv tyhle přispívání na ulici, já jsem si tohle hodně odvykl v Praze, kde tam furt někdo takhle otravuje a buď ti dávají letáky, nebo po tobě chtějí nějaký peníze na slepecký psy a tohle to, jo. A já nevím, já prostě už a priori jsem začal všechno tohle odmítat a takhle jsem to překlopil do tohohle názoru, možná se tímhle nějak obhajuju. Jo, ale já nemám nic proti tomu, jako pomáhat lidem v nějakým osobním prostě kontaktu, že jo. Jo, to zase málo kdo se k tomu asi dostane, aby jako fakt někde pomáhal, když nepracuje právě v nějakých sociálních službách neziskovce. Ale jakoby jsem připravený pomáhat, jakoby kdybych se mi něco stalo jakoby před mé očima, nebo něco takového, jo. Nebo příklad, když byli povodně v 2002 nebo kdy, tak jsme jeli v nějaký větší skupině, jsme jeli, bylo organizovaný nějak přes sbor náš křesťanský, jo, to jsou taky nějaké moje kořeny. A tak jsme jeli do Litoměřic vlastně pomáhat odklízet po povodních, jo, tam jsme byli týden a fakt jsme těm lidem tam pomáhali a vyklízeli prostě ty zatopený skleníky, tam hodně bylo nějaký zahradnictví a tak, a vyhýbali jsme se ledničkám odpojené, kde hnilo prostě maso a červy, fuj. Jo, to je přesně to, co to maso je, to je prostě mrtvá hmota, kterou když nezmrazíš, tak ti prostě schnije. Jo, a tohle jsme tam řešili a fakt jsme reálně těm lidem pomáhali. A to je jako dobrý, to je jako, to bych klidně dělal jako kdykoliv, když bych měl tu příležitost a jako fakt bych potom šel. Jo, ale bylo to jedna věc za mých prostě 33 let života a jo, jako to mě jakoby nějak taky nezvedá karmu nebo něco takového. Ale obecně tyhle ty sbírky takhle s tím vynucováním prostě si ty citové pozornosti přes ty stužky, tak mě prostě vadí. Jo, ale ale naštěstí nějak se mi to vyhýbá, nikdo mě včera neoslovil a dnes to už rozdávám. Takže to je ono. Moudro na závěr. Přispívejte, kde chcete. Dávejte si pozor, aby to bylo asi něco, co fakt dává smysl. A přemýšlejte o tom, že i to je trochu nějaký takový jako marketing a triky. Jo, no, jo. Nějaký podbízení se. Stojí to možná za úvahu. Tak čus.